Takže teďka jsme vnikli na soukromý pozemek, částečně soukromý, protože tady je nějaký takový rozpadlý dům. A my se nacházíme v prostorách takzvaného sklepa ve Vojtěchově, kde tady vidíme takto zazděnou velikánskou místnost. Tamhle dole je i světlo nějaké nainstalované. A ten prostor je tam hodně, hodně veliký. Má to být obrovský, má to být asi 5,5 metru až vysoký stropy. A my teda se nacházíme v takové vytesané chodbě vstupní. Bohužel tady, jak jsem říkal, je to zazděno do toho sklepa. A my se, má tady být mnoho chodeb. A jednalo se teda, jak říkám, o pivovar, který byl tady už 18. století takto vytesán do skály. Já ještě zkusím proniknout dál. Nikoho jsem tady nenašel, takže uvidíme, jestli tady náhodou někde někdo nebude. Takže teďka jsem takhle na úrovni tady nad tím barákem. Sestupuju tady takhle po schodech. Teď jsem upadl, to je jasný. A vstupuju do dalších prostor, které jsou tady takto vytesány do skály. Jedná se o další takovou kruhovou sklepní prostoru. A je tady složeny cihly jsou tady. Já jsem se bohužel nedostal do těch prostor, který nevím, kudy jsou přístupný, aby se do nich dalo vejít, do těch hlavních prostor. Tady dnes jsme vystoupili o takové patro výš. Tady se nachází nějaká takto vytesaná kruhová prostora, která byla, jak je vidět, obezděna kvádry. A ten sklep je někde tady všude pod náma. Já teda, jak říkám, bohužel jsem se nedostal tam, kam jsem si myslel, že se dostanu. Každopádně dostal jsem se aspoň trošku. Jinak ty prostory jsou skutečně tady. Patří to mezi největší. Tady je vytesán komín dolů. Patří to mezi největší vytesané skalní prostory na Kokořínsku. Bohužel, jak říkám, je to tam zazděné, je to tenhle ten prostor. A je to na soukromém pozemku, ale ten dům je v dezolátním stavu. Je to tady i nějaké vylomené. Tady ještě je okýnko vedle vstupu, které nám směřuje právě do těch prostor. Tamhle vidíme, že tam je něco i složeno. A takže takhle to tam vypadá. Já to zkusím ještě zaostřit, takhle rozostřit. Vidíme, že tam je skutečně taková velká chodba, jsou v ní nějaké lahve, asi tady byla nějaká oslava.